Čau, krásná bytosti. Dneska tady mám velice speciálního hosta, naší úžasnou studentku z kurzu Božská hojnost, Káču Macháčovou. Čau, Káči. Ahoj. Děkuji ti moc za to, že jsi udělala čas na nás a gratuluji ti k dokončení kurzu, když ty si říkala, že to je proces, protože jsme tam toho probíral hodně. Takže můžeš nám prosím tě na začátek říct, kde jsi byla předtím, než jsi vstoupila do kurzu Božská hojnost? Co byly tvoje hlavní záseky, problémy okolo peněz a vlastně i biznesu možná? Tak kurz Božská hojnost pro mě byl asi jenom takovým dalším krokem v mém, jak bych to řekla, asi osobním rozvoji, kdy se snažím na sobě pracovat a snažím se víc rozumět tomu, jak to funguje kolem nás. A protože jsem se pustila do jednoho takového svého projektu, o kterém třeba se zmíním víc v detailu postupně, a tak jsem měla takovou strašnou potřebu jít do tohohle kurzu právě proto, abych, když už spustím ten projekt, abych to udělala pořádně. A vlastně asi, abych, no, aby to prostě fungovalo. Tak jsem si myslela, že mi to prostě pomůže. Uh-huh. A s čím jsi přesně jako měla problém? Problém byl, nebo vlastně nebyl problém, protože ten projekt vlastně spal a bylo to i s ohledem na současnou situaci epidemiologickou, kdy se všechno zavřelo přesně v době, kdy já jsem ten projekt dokončila. Takže jsem to tak jako nechala spát a ten rok jsem využila práci na sobě a vyřešení některých svých osobních věcí, ale po roce mi došlo, že už nechci dál čekat a že navzdory tomu, že ta situace stále pokračuje, myslím ta globální, tak jsem si prostě řekla, že už to nechci nechat spát a že to chci probudit. A protože jsem už začala s Adameou spolupracovat a účastnila jsem se některých kurzů před kurzem Božská hojnost, tak to byl jenom jeden z dalších kroků pro mě, který vlastně pro mě byl velmi logický, protože jsem si prostě říkala, jestli chci odstartovat svoje podnikání, tak prostě v průběhu nebo po tom kurzu, protože to tak jako dávalo smysl. A asi mi nešlo úplně o finanční hojnost, ale tak jako všeho, protože to prostě asi se vším souvisí a pro mě to asi nebylo jenom o finanční hojnosti, ale o tom tak jako dělat věci pořádně, rozumět tomu a dát tomu prostě maximum. Mm-hmm. A já si vzpomínám, ty si vlastně, já nevím, jak moc chceš zacházet do detailu, ale že vlastně se zbála jakoby rozjet ten svůj vlastní biznis. Že když jsme se do toho pustili Božský hojnosti, tak jsi uvědomila vlastně, co jsi tam měla ty za záseky. Chci, že bys to mohla zmínit? No, to bylo. Hned ze začátku toho kurzu jsem si vlastně uvědomila svou motivaci a rozjet ten projekt, aby fungoval. A zjistila jsem, že vlastně ta moje motivace nebyla úplně upřímná a vlastně nebyla úplně moje. Takže to bylo hnedka takový první uvědomění, na kterém jsme pracovali, myslím, že hnedka v jednom prvním nebo druhém modulu, kdy mě vlastně úplně došlo, jak strašně vlastně špatně to bylo. A myslím si, že kdybych zůstala v tom nastavení, v kterém jsem byla, tak by to prostě nemohlo fungovat, protože prostě ty mé důvody pro to, aby to fungovalo, vlastně nebyly moje. A to jsem si uvědomila hned ze začátku toho kurzu a to bylo první asi z takových těch největších, nebo ne největších, ale z těch hlavních momentů. A pak jich přišlo samozřejmě víc a bude ještě určitě přicházet, myslím. Děkuju. No a já teda vlastně ještě zmíním pro bytosti, které ještě neví, jak to funguje, že ono se sice může říct, že zrovna přišla pandemie a tak, ale vlastně, když jsme to jakoby rozkrývali, ty tvoje bloky, tak jsme zjistili, že tam jsou další důvody, proč vlastně se ti to ještě nerozjelo, než jenom to, že zrovna ta pandemie. Jenom, že to vlastně přišlo k tomu, aby to člověk mohl přepracovat. Jo. No a jak jsi to měla třeba, co se týče vůbec jako manažování peněz, jo? Protože když člověk má svůj vlastní biznis, tak to vlastně neustále musí manažovat, počítat peníze. To, jak jsi to měla v tomhle oblasti? Tohle, no, tak co se týče peněz, tak pro mě peníze jsou něco, co vlastně vůbec nechci se tím zabývat, nebo takhle, nechtěla jsem se tím zabývat. A vlastně pro mě možná skoro i 2 měsíce mi trvalo, než jsem vůbec byla ochotná nebo schopná přistoupit na ten krok, že se kouknu na svou finanční situaci a na to, jaký peníze vlastně ke mně přicházejí a jaké posílám dál. Já jsem vlastně vůbec neměla přehled. Prostě mi to všechno nějak jako vycházelo a já jsem jim vlastně vůbec nevěnovala pozornost.
To byl teda asi další takový moment v tom kurzu, kdy se tohle z toho opravdu jako změnilo. A už je to déle jak měsíc. Vím, co platím, za co platím a kolik mi přichází na účet a za co. A asi to taky začíná fungovat. Takže myslím, že určitě jsem si upravila vztah k penězům z té úrovně, kdy jsem je úplně ignorovala, do úrovně, kdy vlastně mě to docela baví s nima pracovat, což si myslím, že je asi docela veliký skok. Mm-hmm. A když se podíváš na ty částky, které tam byly předtím, když se ignorovala, a ty částky, které jsou tam teď, když je neignoruješ, jsou tam nějaké změny? Tak vzhledem k tomu, že já vlastně teďko jsem, já jsem ještě jako stále zaměstnaná, takže jako některé věci jsou pro mě fixní. Ale cítím, že se to začíná postupně hýbat a já vlastně mi to daří jako pomalinku rozhýbávat navzdory vlastně okolnostem a pořád tomu, že ta situace pro mě a v tom, co dělám, není úplně příznivá. Ale začíná se to hýbat. Ale hlavně se stalo takových několik překvapivých věcí, které jsem vlastně nečekala a člověk si uvědomí, že opravdu jako to, odkud ty peníze přijdou, někdy si jako limitujeme sami a nemusí to být z těch stran, které jako nejvíc očekáváme nebo chceme. Takže mě třeba přišla i relativně velká částka peněz, protože mi prostě vrátili daně a měla jsem přeplatky na finančním a sociálním a přeplatky na bytě a najednou prostě mi na účtu přistálo skoro 90 tisíc. Vlastně úplně od někud jinak, než bych jako čekala. Takže jakoby vlastně mi to i pomáhá si uvědomit, že člověk se nemá limitovat takovýma těma ušíma představama, jak by to mělo fungovat a jak co má být a opravdu to nechat jako otevřený, protože pak to prostě opravdu jako může proudit a může to fungovat. Takže si myslím, že mi tak jako všechny okolnosti ukazují, jak to funguje a jak to může fungovat a vlastně mě to pořád učí pracovat sama se sebou a objevovat některé bloky, které třeba ještě mám a vlastně už teď vím, jak na nich můžu pracovat, a nebo když to nezvládnu sama, tak na koho se obrátit, aby mi s tím třeba pomohl. Takže to takový jako neustálý proces a já si s tím vlastně pořád tak jakoby hraju, přemýšlím o tom a pracuju s tím. A ono to jako funguje, protože kdykoliv to udělám správně, tak okamžitě ta zpětná vazba přijde. A někdy formou peněz, někdy formou jenom náhod, nenáhod, různých synchronicit a prostě to funguje. No, co vlastně teďka popisuješ, co se bych řekla ostatním, je vlastně, že my se hodně učíme v tom kurzu Božská hojnost, jak pracovat s tou vibrací té hojnosti a jak víme, kdy jsme naladěný na hojnost a kdy nejsme a s tím samozřejmě souvisí i všechny možné různé příležitosti a úspěch obecně, takže jenom doplňuji, o čem se tady mluvila. No a co by si řekla, že byla taková tvoje hlavní transformace, kterou si prošla během toho kurzu? No, já si jako hodně pamatuju úplně tu první, kdy vlastně jsem si uvědomila tu moji motivaci a opravila jsem vlastně svoji motivaci k tomu žít v hojnosti. A pak si myslím, že to je hodně o sebehodnotě, o tom vlastně si důvěřovat. A na to myslím, že jsem udělala taky velký kus práce právě díky tomuto kurzu. Uh-huh. A bylo tam třeba něco, co máš pocit, že ti i pomohlo jako v budování toho biznesu nebo uvědomění si určitých věcí? No, vzhledem k tomu, že mám jako limitovaný čas, tak já bych si, kdybych měla víc času, tak už bych možná byla někde o kousíček dál, nebo bych si asi jako myslela, ale já vlastně si ještě stále cítím jako, že pořád, protože ten kurz je velmi rozsáhlý a když by člověk měl každý ten modul dělat opravdu jako poctivě, tak já jsem to prostě nestíhala. Takže já jsem teďko v momentu, kdy spoustu věcí jsem posunula, spoustu věcí jsem odblokovala, vlastně se k tomu vracím a vlastně pořád s tím ještě pracuju a myslím si, že pro mě to může být práce klidně na rok, kdy pořád budu mít jako inspiraci a můžu se vracet některým těm přednáškám, modulům, úkolům, které jsme měli, protože jsem je třeba stihla, začala jsem na nich pracovat, ale prostě jsem je úplně nedotáhla. A vím o tom. A jenom to prostě nešlo, tak teď vlastně pokračuju už možná malinka to pomalejším tempem, ale zase se to prolíná i s těma akcema, který provádím vlastně v rámci toho svého biznesu. Takže jsou to takové jako dvě linie a vlastně já s tím stále pokračuju. Rozumím.
Děkuju. No, protože jsi říkala, že jsi ještě v zaměstnání a vlastně Káča říkala, když jsme ji pozvali na tenhle testimonial rozhovor, že to stíháš tak za rok. A já jsem si říkala, že by měla tolik už prostě věcí, na kterým si jít, že máš čas za rok. A pak mi vlastně došlo, že jsi říkala, že vlastně ještě pořád implementuješ a dáváš ty věci do chodu. No a jako je to kurz, ke kterému se samozřejmě můžeš vracet jako kdykoliv pořád, jo. Se můžeš dostat prostě na další level finanční a říct si, aha, teď jsi na další level, tak zase si projedu ty věci znova podle toho, kde člověk je. Ale máš celoživotní přístup, takže můžeš se upgradeovat až do aleluja. No a taková otázka na tělo, moje tělo, jaký to bylo pracovat se mnou pro někoho, kdo vůbec nezná tady tu chobotnici s červenýma vlasama? Teda, tak to... Jak bych to, je hrozně těžký jako popsat slovy, ale... Nemusíš to popisovat jako mě, ale spíš tak jako... No, no. Kouchy. Asi záleží na jaké úrovni, jaká zrovna bytost je, ale třeba, tak já to řeknu takhle. Kdyby před rokem mi někdo se snažil popsat to, co jsem zažívala na tom kurzu a s čím se učím pracovat, a nejenom na kurzu božské hodnosti, ale na jiných kurzech s Arameo, kdy neskutečně silné momenty pochopení takového jakoby plného vědomí, kdy najednou vlastně, jako kdybyste věděli prostě, jak to je a rozpomenete si na spoustu věcí, o kterých jste ani netušili, že existují nebo existovaly nebo že mohou být, tak pro mě to je neskutečně silný. A kdyby mi tohle to někdo říkal před rokem, tak bych si myslela asi, že opravdu je z jiné planety, nebo že to prostě vůbec nemůže takhle být. A jenom asi díky tomu, že jsem si těmi kurzy už několika prošla, tak vlastně s tím umím pracovat a je to vlastně strašná síla, strašně efektivní. Ta práce s Arameou je jak kdyby... Nevím, mně přijde, že něco, co by mi trvalo prostě roky, nebo bych to v životě nezvládla, tak se to prostě vyřeší během... já nevím, půlhodinkového energetického čištění. A je to tak strašně, v ten moment, jako když se to děje, tak je to tak reálný a tak jako jasný a vy se cítíte i po tom čištění a potom následně vlastně už od vždycky dál, protože už se potom člověk vlastně nevrací do toho před. Nebo když jo, tak jenom na chvilečku. Tak vlastně to jsou takový jako, co práce s Arameou, to je skok. Vokus dál a taková jako úleva, radost a jako neskutečný poznání a vím, že spoustu toho ještě nevím, ale vím toho víc a víc a připadám si vlastně vědomější a díky tomu si vlastně připadám, že začínám mít svůj vlastní život ve svých rukou a že si začínám uvědomovat, jak obrovskou moc mám a jak obrovský vliv mám na svůj život. A vlastně díky Arame mám pocit, že s tím budu umět pracovat tak, aby to pro mě fungovalo vlastně tím nejlepším způsobem. A nebudu se zbytečně zasekávat s něčím, s čím se nemusím vůbec potýkat, protože to můžu prostě vyčistit, zahodit a posunout se dál. A vím, že některé ty věci bych se s nima klidně mohla potýkat celý život. Jako dovedu si to představit. Takže pro mě to je jako úplně neskutečný. Skvělý, děkuji moc. Takže děkuju. Děkuju. A vím, že to určitě jako nekončí, že to nezmizí a že budu pokračovat určitě dál, ale všechno má svůj čas a své nejlepší načasování, takže jako to přijde. A člověk dopředu nemůže úplně říct přesně, jak to bude, protože tím zároveň nechci limitovat, ale vím, že tohle je jenom vlastně začátek. I když ten začátek byl hodně intenzivní a byl to takový trošku raketový výstřel. No, ale jakmile pochopíš to svoje světlo, stoupíš do své síly, získáš svoje vlastní naspojení na zdroj, tak pak už si řídíš tu svoji vesmírnou loď životem sama krásně, že jo? No. Tak to je parádní. A co by si řekla někomu, kdo by si chtěl, prostě cítí, že chce jít na kurz Božská hojnost? A trochu se bojí, nebo si říká, že no, víceméně se bojí a pak si říká různý příběhy okolo toho, proč by tam neměl jít. Tak co by si řekla takovýhle bytosti? Zahoďte příběhy.
A pojďte do akce asi, protože na co čekat? Okay. Je to, pokud se k vám dostala informace o tom kurzu, pokud vás to zaujalo natolik, že jste si o tom třeba přečetli, nebo zrovna posloucháte tenhle rozhovor, tak pro mě takovýhle věci jsou v podstatě jasným signálem, že jsem tuhle informaci zrovna měla slyšet. A to je prostě signál, pokud to mám slyšet, tak asi s tím mám nějak pracovat. Takže si myslím, jenom poslouchejte ten svůj vnitřní hlas a pokud vás to jenom trošku láká, jenom o tom malinka to uvažujete, tak už o tom dál nepřemýšlejte a nenechte vaše ego vám do toho házet klacky vám pod nohy a zdržovat vás od skoků do, nevím, do života krásného, který máte v podstatě ve svých rukou. Je to opravdu, je to vlastně jako radost, bych řekla, protože když člověk vlastně začíná opravdu jako vědomně vnímat, že má ten život ve vlastních rukou a že na něj má vliv, tak je to prostě neskutečný. A jedno, jestli to ty vaše důvody, jestli to je kvůli podnikání nebo jenom kvůli tomu, že chcete být šťastnější nebo že si chcete ten život tady vlastně užít. Pro mě to je v podstatě, že když už jsem tady, tak to chci využít a žít radosti v životě, který mám pod kontrolou, rozumím mu a vytěžit z toho maximum pro sebe. A tím pádem i vlastně pro své okolí. Skvělý, děkuji moc. No a právě přesně, jak jsi říkala, že kolikrát máme určitý problémy a když nenecháme někoho, aby nám s tím pomohlo, někoho, kdo prostě už tím má zkušenosti, vidí nebo má prostě nějakou metodu, která je schopná to rychle vyřešit, tak se s tím můžeme prostě patlat jako celý náš život a být zaseklí v nějakých věcech. A my opravdu jsme schopní velice, velice rychle tyhle věci odstranit. Ano, totiž vstup do jak práce se mnou, tak do celého toho Vortexu je vlastně taková malá iniciace. Takže já si myslím, že co vzniká, a vlastně ty jsi měla docela velkou iniciaci, než jsi vstoupila do mýho Vortexu, tak může často být, že bytostem vznikne, začne vyvstávat různý strachy a teď si říká, co a teď vnímáme, že vlastně, že v momentě, kdy vstoupíme do toho nového a vememe si tu červenou pilulku, tak už ten život je jiný. Ale já si myslím, že vždycky je lepší ten život, kdy jsme ve vlastní síle, ve vlastním světle. Víme, co sebou, máme ty nástroje, máme tu podporu, máme komunitu, která jako božský hojnosti, která nám pomáhá se posouvat. No, takže tak já ti moc děkuju, Kači. Jestli chceš ještě něco říct, tak můžeš, jestli už máš pocit, že to je vše, tak se rozloučíme. Já bych asi poděkovala. A těším se na všechno, co přijde a všechny moc zdravím a ať se každý cítí tak hezky, jako se začínám cítit já. Krásný. Tak jo, tak vám moc děkujeme bytosti za pozornost a přejeme vám krásný život.